Jako většina z těch peků, co tady mám teď připravených, tak jsou jakože bullshit, že jo, víceméně, že jo, když se na to člověk podívá, tak je tu prémiový zlatý jumbo balíček, prémiový balíček zlatých hráčů, to ještě dejme tomu, pak dva prémiové balíčky hráčů Electrum, tam nám nepadne nic, ideálně někdo z Sheffieldu, ti jsou drazí, prvotřední balíček hráčů Electrum ještě o něco lepší, tady tenhle pek a Rare Electrum Play Respect, což není zas tak bad, ale hlavně tohle, od tohoto si relativně hodně slibuju, dva vzácní hráči 85 rating, to by mohlo být fajn. Já normálně nejmín věřím těm prémiovým balíčkům hráčů Electrum, tak začneme jema. A je tu board, hezký, tak to je těžký nadstandard, to jsem tu nečekal. Brazilec, střední obránce, Marquinhos, je, si vole, 85 z takovéhle peku. Pěkně board, ale je to Champions League, takže to může být jako cokoliv, že jo. A je to Jorginho, tak to není úplné cokoliv, to je 83, to je v pohodě. Teď zkusíme prémiový balíček zlatých hráčů. Tady už jako ty šance na něco normálního celkem jsou, ale dostali jsme dva boardy, takže je to hodně dobré už i tak, ale tady jsme teda zůstali zklamáni. Pojď, balíček vzácných hráčů Electrum. Nebudu se dívat, jestli je to walkout na začátku. On to totiž není ani board, tak jsem se mohl klidně nechat překvapit, dobře. A teď tu máme dva vzácní hráči 85. Borci jsou zvědaví, co nám tady padne. Tady nechci vědět, jestli je to walkout. Tady fakt nechci vědět, jestli je to walkout, protože jestli není, tak to je strašný pech. Jestli tohle nebude walkout, tak to je šílený pech. Pech. A i pech. Tak pojď. Brazílie. Oho. Oh my fucking god. Ono mi to fakt dalo o 2,85ky. Oh my fucking god. Depa je možná aspoň relativně použitelná karta. 20 piků. A to je to, do čeho se půjdeme pustit teď. Půjdeme se pustit do toho. A já myslím, že když už jsme tady vzpomněli toho milionáře, že bychom k tomu mohli dát trošku tematičtější hudbu, protože tady doufáme, že nám padne něco fakt dobrého. Tady prostě všichni doufáme, že tady padne prostě něco top. A já na to pustím tematickou tu skladbu. A uvidíme, co nám tady padne. Jestli tady bude aspoň nějaký walkout. Zkusme vzít toho hráče úplně na konci. OK. Bamford, Inform, 82. Ta karta není úplně dobrá, ale je to v pohodě. Dejme tomu Bamford. Tak, teď zkusíme zase ten úplně první pick. Já všechny mám. Tak vememe Acuňu. Nevím, jestli ho mám neobchodovatelného. Vememe Acuňu. Asensio, zatím jsme neviděli nic pořádného. Co teď? 84 Artur už začíná být trošku příznivější situace. Začíná se to zvedat, borci. Pojďme, pojď, nějaký walkoutík. A Cerby, dobře, 83, dobře. Pojďme zase zkusit z druhé strany. Gorecka nebo Siriju? Kdo bude dražší? Asi Gorecka, že? Vem Gorecku. Ale zatím ještě nepadl ani jeden walkout, borci. Jiménez, OK. 84 tu padají, to je dobrý, jako do SBCček jsou to super hráči. Ale zatím jsme tu neviděli žádný pořádný pick. Žádný topový pick. Defray, OK, další 84. Saul anebo Debishi... 82 inform, neobchodovatelný, ale já si myslím, že pro mě bude lepší ten Saul. Prostě ty informy tolik nevyužiju, ty téhle nízké hodnocené. 83 plus informy se využijí líp. Zkusme teď zabrouzdat někam do prostředka, tady jsou 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, takže vezmeme 11. a pak zkusíme prostředek. Mám všechno a nevím, jestli mám Ziyecha obchodovatelného, ale vezmeme Ziyecha, budeme doufat, že ho máme obchodovatelného. Marcelo, dobře, 83, ale furt jsme neviděli ani jednu walkout kartu tady z tohohle. Havertz, dobře, 85. Jakože padá to hezky, ale prostě pořád jsem neviděl to, co jsem vidět chtěl. Takhle jak fiko. Jako, já jsem 84 mistr. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 84.
jako nemám úplně smůlu, že jo, jako nepadají mi 81 a 82 moc, ale chtělo by to prostě něco lepšího. Brozovič, jsem ani nevěděl, že má 84 rating, ale dobře. Hello there. Griezmann, je tam walkout. Tak, teď už můžu vypnout tu hudbu, dočkali jsme se. Grizzy, výborně. OK, tak toto je nejhorší pick, co jsme tu zatím měli, ale to se dá přežít za po té Griezmannovce, pojď. OK, Benem Reguiana. Teď už se to asi vyprchalo, to kouzlo, si myslím. Už je to asi pryč to štěstí, už to vypadá, borci. To už asi nic, no. Oscara vemem, ale já mám pocit, že ho mám taky neobchodovatelného. Výborně, všechny tři duplikáty byly neobchodovatelné. A teď mám poslední pick. Tak pojď. Halo? Ty vole. Come on. Na poslední pick, ty vole. Cože? Vamo. Come on, Soboslaj, ty vole. Porovnat cenu, kolik to... On stojí půl míče, hoši. Tak to mi pojď. Come on, tak toto. To se mega vyplatilo, borci. Místo Sona na levo, ještě mi ho tam nějak dostaneme přes ty linky, já ho tam dostanu, že mám útočníka s tím, že jo. Ideální by byl link Puškáš, že jo, ale to asi nedáme, ale... Come on, ty vole, ale hoši, fakt, když se na to podíváte, tak jenom jedna, dvě, tři, čtyři karty z toho byly 83 a níž, když inform nepočítám. A 83 je jenom jedna, dvě a ten Acuña, takže tři. A jinak všecko ostatní byl vyšší rating, to je docela dobrý, ty vole, i tak, jako i kdyby nepadlo tohle, tak dva walkouty, 40 za Grizzyho, Soboslaj za půl míče, nebo 600 tisíc, a je hratelný jako prase. A do toho ještě prostě hráči na nějaká SBCčka s vyšším ratingem, na nějakou příští prostě něco. Tyjo, zítra asi, borci, jdeme skládat znova 81 plus upgrade. Normálně to asi zítra budu skládat a chystat. Normálně.